Dargini, Dargini, já jsem se v týmu, jsme tady v roce 2015 rozšoknu a dám si normálně vodu přímo na streamu, to tady ještě nebylo. Čistá pramenita. No tak, přeju vám všem šťastného Silvestra, co jste měli a doufám, že jste si ho užili. Já vám tady dávám video až v neděli, protože jsem byl furt božraté a ne, nebyla, nepiju. Ale, a tak no, abyste si to užili, ne, měli nějakou srandu. Chápeš, jo? Doufám, že jste si užili Silvestra. Přeju vám všem šťastný rok 2015, 2014 v hajzlu, ten už nevrátíme. A je tady rok 2015 a teď nebudou strašně dlouho žádný prázdniny, vůbec žádný, tak je to na hovno, tak se musíme všichni požrat. Že tam bylo moc kokainu, droga takový a to... Já jsem trošku jsem si dal, ale nepřeháněl jsem to jako vždycky, nepřeháněl jsem, takže taková pohodička, znáte to. Pohodička, trošku kokainu, trošku to heroinu, trošku to tam smrkneš a jedeš dál. No tak no, tak tady máte ode mě pozdní přání na rok 2015, PF se to jmenuje, ne? No máme tady rok 2015, hned mě to potěšilo, protože dva dny potom, co už je rok 2015, tak jsem v platině ve StarCraftu, jestli to někdo sleduje na našem. Doufám, že to sledujou všichni. To sledujou všichni na, tady na YouTube, našem kanálu Čičiníčkovi, jo, jsem na chvíli zapomněl, jak se jmenujeme, ale hned se mě to vrátilo, protože tak. No a tak jsou v platině, no, tak doufám, že se dostanu do diamantů a to jsou takový plány na rok 2015. Doufám, že vy jste si Silvestra užili teda pořádně. Doufám, že většina z vás vůbec nepila, protože hodně fanoušků, co jsem tady viděl, tak těm není ještě 18. Samozřejmě neříkám, že jsem nepil, když mě bylo 18. To neříkám, ale nemuseli byste to dělat, tady, nemuseli. Takže všechno s klidem, všechno s rozumem a když pijete, tak si k sobě sežeňte Mírka, abyste mamce mohli říct, že jste pili s Mírou, že jo, i když jste se poblili jako prasata. Co dělali o prázdninách? Já doufám, že jste nebrali drogy. Protože já taky ne. Já jsem o prázdninách posiloval, jedl a vařil. To je tak všechno. Ještě jsem se snoprem... To je teda ta hlavní událost samozřejmě. Seznoprém se snažil dostat do 2v2 do Master League, ale asi se nám to zřejmě dneska nepodaří. Protože na to máme už jenom nějakých 12 hodin a... Jsme v 6. místě v Diamantu v 2v2. Ale na to, že jsme to nehráli takovou dobu, tak si myslím, že... Náš cíl... Byl ačkoliv nereálný, tak jsme se k němu přiblížili docela blízko. 6. místo v Diamantu v 2v2. Už nám chybí jenom nějakých 200 bodů a možná by tam ten Master League byl. Možná týden navíc, ale teď samozřejmě bude zase méně času, protože Snoper má zkoušky, tak jsme nemohli hrát každý den, aspoň těch 10-20 her. Takže nějaký dny jsme nehráli vůbec, samozřejmě přes Silvestra jsme nehráli vůbec a takový no, takže snad se to podaří příští týden. Ti, kdo nám věřili, tak díky, co hodně lidí nám psalo, jak se nám daří a takový. Takže to určitě to nám přidalo na motivaci, určitě když my jsme prohráli, někdo mě napsal jak se jde, tak to byla paráda, protože mě to zvedlo náladu a dostal trošku, mě to zvedlo, jo, nebyl jsem takový, všechno rozbiju, ne, takové jsem nebyl. Takže mě to hodilo do klidu, takže díky všem, co jste nás podporovali v tom a dostali jsme se doufám dost blízko, procvičili jsme to 2v2, ke konci už jsme si dělali srandu a hráli jsme 2v2 random, prostě za všechny rasy. Byla to sranda, no, teď nás čeká Master League. Já jsem se v 1v1 teda dostal do platiny, to byl docela dobré praktis, no. Trvalo to dlouho a poslední hra, která mě tam vlastně dostala, tak typek se vzdal, takže to byl úplně takový skoro nezasloužený, ale... Ale už jsem byl blízko, takže už jsem v platině a teď už mě čeká diamant, no to bude taky pěkný boj, moc pěkný boj. A tak no, to bude asi všechno, co jsem vám tak nějak chtěl říct tady na novýho Silvestra, hlavně vám popřát, mějte se fakt krásně. Mějte se fakt krásně v roce 2015 a užijte si to, přeju vám hodně úspěchu, štěstí v SCčkách na nějaký zmrdy, jak ne vás nedělá nějaký skurvený strategie a fakt se mějte pěkně a hlavně se učte do školy, protože je to na hovno ta práce, už se těším, já už se těším zpátky do školy, jak půjdu na vešku, jo, a to vy si říkáte na základce, na střední, nebo jestli někdo už na vysoký, ježišmarja, chci jít do práce, ne, zůstaňte ve škole a učte se hlavně, aby to tam bylo v pohodě a netrápilo vás to, že fakt buďte
zůstaňte ve škole, ať se vám daří plnou úspěchu všude, jak v festečkách, tak i v normálním životě, a snad se vám zapadá, jo, bum, puch, nic, no nic, já dneska natočím nějaké videjko, nebo na to, ne, vlastně ne, já tam mám, jsem hrál s jedním platyňákem, s jedním kamarádem, jsme hráli jen tak zkušebně jedna ve jedna, tak jsem mu ukazoval, jak jsem dobrý za Terany a za Zergy, bohužel u toho vůbec nemluvím, ale to nevadí, dám k tomu nějaký písničky, nějak to sestříhám, to půjde, hoši, to půjde. No a hodím to tam, to budou nějak dvě videjka, protože jedna hra má nějakých 20 minut, tak to rozdělím na dvě hry a tak no. Tak jo, tak se mějte dobře, díky za odběr, za lajky, za nějaký skvělý podběr na Facebook, na Google a mějte se krásně jako vždycky. Ahoj, zdraví a Septim z Čičiničku, ahoj. Tak, teď to vypneme, tak. Jo,